Tak dneska, vzhledem k tomu, že to byl první zápas po dlouhé pauze, kdy ani ta naše příprava nebyla úplně početně ideální, navíc jsme tady přijeli s 10 lidmi do pole, třetina manšaftu z různých důvodů chyběla, tak musím hodnotit spíše pozitivně. Získali jsme bod, mohli jsme mít 2, mohli jsme mít 3, nemuseli jsme mít taky žádný, jo, bylo to nahoru dolů, šance byly na obou stranách, takže ta remíza je asi spravedlivá. A potom to prodloužení, to už je o tom, kdo měl více sil. A vzhledem k tomu, že domácích, jak už jsem říkal, bylo dvakrát tolik, tak se nabízelo, že budou čerstvější a že ten vítězný gol dají. Každopádně kluci zaslouží pochvalu za to, jak to odetřili, odmakali a snad se v dalším zápase sejdeme ve vyšším počtu. Gratuluju domácím k vítězství a těším se na odvetu u nás doma. Tak, dneska jsme doslova utrpěli vítězství. Ten zápas jsme měli rozhodnout od 5. minuty první třetiny. Soupeř byl v nějaké slabší sestavě, v 10 lidech. Bohužel nás prostě v té druhé třetině nechali jsme se jich hrou zvyklat. Trošku, i když jsme to nabádali ty hráče, aby jsme byli aktivní, tak bohužel jsme se přizpůsobili té jejich hře. Soupeř jako čekal na breaky. Samozřejmě čekali jsme to, ale nedokázali jsme spoustu breaků zachytit. Jo, víceméně z tohoto ohledu bych to bral jako vyrovnané utkání, vzhledem k tomu, že prostě do obrany jsme to dneska nestíhali. Samozřejmě v útočné fázi jsme byli daleko lepší. Málo teda jsme byli nebezpeční, efektivní, velká bolest, ale zase druhá třetina. Ale je to zodpovědnost těch hráčů, jo? My je nabádáme na to, když to nepřipomínáme, stane se nám to, když je nabádáme, mi se to nestávalo, stává se to. Jo? Zase 3 inkasované góly do minuty po našem střeleném gólu, zase zodpovědnost jednotlivců a time, takže vzali jsme time po vstřeleném, tam jsme nedostali gól, ale další branku zase vstřelíme a ji nedostaneme, takže je to úsměvné a ti kluci se prostě na to musí fakt jako soustředit a nesmí být v oblacích po vstřelené brance. Každopádně velká nervozita i na našich hokejkách. Já vím, první kolo, první zápas, ale panebože, hrajeme už nějaký 7. zápas letos. Trénujeme celkem poctivě, ale byla tam velká nervozita. Někteří noví hráči dneska jim ten zápas nesedl. Ale já děkuju klukům, konečně jsme zvítězili, potřebovali jsme to. A chci, aby si to kluci dneska užili, i když jenom za 2 body, dneska jsme měli vytěžit více, ale 2 body dobrý, hlavně v prodloužení jsme ukázali, že jsme byli opravdu dneska lepší, jo, takže já bych k tomu dodal, že těšíme se na Přerov a chceme další 3 body, když dneska byly jenom 2, bereme jako 3 a bude se nám i ten bod z prodloužení hodit v závěru sezóny. Tak, dnešný zápas by som ohodnotil celkovo dobre. Dosť dobré 2 body. Sice mohli byť úplne v pohode 3, ale nevadí. V prvej tretine to vyzeralo, že to bude fajn. A potom sme bohužiaľ polavili, čo nám ukázala druhá a tretia tretina a našťastie sme to potom v predĺžení rozhodli na našu stranu. Tak dnešní zápas je ubojovaný. Po střelných 2 brankách jsme si mysleli, že už to odehráme sami, že nám to daruje soupeř. Bohužel jsme to podcenili a zbytečně jsme s toho udělali těžký ten zápas, ale naštěstí díky naší bojovné třetí třetině jsme to nevzdali, dali jsme do toho všechno a nakonec přes prodloužení se nám podařilo získat bod navíc. Takže první zápas za mě super výkon a doufám, že na to navážeme další zápasy. Tak jo, tak konečně po dlouhé době výhra, takže změna tentokrát, takže za tu výhru jsme samozřejmě strašně rádi, ale mohlo to být za 3 body, protože si myslím, že soupeř nic moc nepředvedl a byli jsme jednoznačně lepší. Bohužel jsme si nepohlídali ty breaky a to nás stálo ten bod navíc, takže pro příště zlepšit obranu a myslím si, že můžeme bojovat o první pozice.